Tak co tam bude? Tak udělej po Isabel, jo, Lihy. Tak Lihy. Tak, Almu. Hurá! Napsal jsi slovo fialová. F-I-A-L-O-M-A. Ova. Ano, ano. Tak, Lara, je na řadě? I like this one too. Co to je? Adar hraje, Adar. Perfektní. Napsal jsi slovo černá. Č. E. R. L. A. Super, skvělý. Tak co je tohle? Výborně, Lara. Číben. Vicky? Mhm. Tak. Co myslíš? Zkus to. Try it. Zkus to. Oh yeah, your turn. Hraješ. Hraješ. No. Oh. And then the easy one is She's gonna now be. Tak je to dobře? Co to je? Slova. Stíbrna. S. T. R. I. D. R. N. A.